Společnost ArcelorMittal Ostrava se v letošním lednu zapojila do humanitární sbírky autolékárniček pořádanou společností ADRA. Během necelých 3 týdnů se našim zaměstnancům podařilo zhromáždit neuvěřitelných 5,5 tisíce kusů obvazového materiálu a další více než 2 tisíce kusů šátků, náplastí a rukavic. V poslední době se hodně vykládalo, že bude nová vyhláška a budou se používat nové lékárničky. Bylo to hodně v sdělovacích prostředcích, tak jsme tak přemýšleli, co lidi budou dělat s těma starýma lékárničkama. Tak nás napadlo, že by se mohli pozbírat ty staré lékárničky a předat ještě někde do potřebných zemí, kde by ještě měli nějaký užitek. Zdala se mi, že organizace ADRA je taková velice dobrá organizace, tak jsem jim zavolala, oslovila jsem a domluvila jsem s něma, jestli bychom tyto lékárničky mohli sbírat. Ze začátku chodila 1-2 lékárničky, ale později se to rozjelo. Zapojili se do toho děti, nejenom v naší škole, ale děti z ostatních základních škol v naší republice. Zapojili se do toho hasiči, nemocnice, střední školy. Myslím si, že víceméně celá republika tady tímto nápadem žije. Nám zavolají, že už tady dorazili. Seběhneme dolů, lékárničky z auta vynosíme do výtahu. Výtahem to dovezeme tady k nám do klubu, do vrchního patra školy. A tady se to všechno vybalí a třídí se to. Chtěl bych říct, že ke dnešnímu dní si myslím, že tady máme dost lékárniček, ale největší zásilka nám přišla z firmy ArcelorMittal Ostrava. Napad akce lékárnička jsem uviděl v televizních novinách a tímto, že dělám na silniční dopravě, kde právě probíhala výměna těchto autolékárniček, tudíž jsme nevěděli, jak se dají využít staré autolékárničky. Čekali jsme, že minimálně toho bude z těch našich vozidel a vlastně tím, že se do toho zapojila celá firma, všichni zaměstnanci, tak se nazbíralo toho opravdu hodně. Chtěla bych říct, že si této dobrovolné aktivity našich zaměstnanců velice vážíme a výsledek celé akce v podobě dnešního předávání takto ohromného množství materiálu je pouze potvrzením, že i zdánlivě malá pomoc může být ve výsledku velká.